V prvním díle se vlastně Jirka Langmajer podíval do ženského světa v těle Aničky Polívkové a my jsme se rozhodli, že to otočíme naopak a necháme Aničku, aby se podívala do toho našeho mužského světa. Stopka! Jelikož je to dvojka, tak jsme se strašně báli, aby jsme dokázali navázat tím humorem, ale naštěstí to dopadlo velmi dobře díky Jirkovi a hlavně i díky Aničce, která vlastně nemá tak komediální roli, protože hraje ten opak. Já teda takhle normálně oblečený nechodím, když jako jedu z domova, jsem i namalovaný. Trošku mi děsí, že se mi to začalo jako malinko vlastně jako líbit, ale uvidíme, co z toho ještě bude jako. Jirka chtěl teda, aby ho vlastně koučovala, což mě dost rozesmálo. No já jsem si uvědomila při natáčení, že se taky na to musím poměrně dost soustředit, abych se chovala jako víc žensky než obvykle. Já jsem klidu a spokojený. A jsem rád, že ten feeling, který byl v té jedničce, tak zůstal.